Ahoj, dneska jsem si pořídil nový notebook, tak jsem se rozhodl natočit tohle unboxing video. Jedná se o notebook firmy Toshiba. Je zabalený v takovéto černé krabici, jednoduché. Na vrchu hned máme samotný notebook. Podíváme se, co máme dále v krabici. Zatím odložíme bokem. Takže tady se nachází manuál, obyčejný malý. Dále tam je nabíječka. A přidávaný kábel. To je vše. Co bychom si řekli k tomu notebooku, je to 12,5 palcový notebook v Full HD display, procesor 6. generace i5 6200U, 8 GB memory, 256 GB SSD disk, a integrovaná grafika Intel HD Graphics 520. Teď se už mrkneme na samotný notebook. Něco se k němu dostanu. Tady to zkusím. Ještě se mrknu, jestli tu není nějaká jiná cesta, kdyma se k tomu dostat. Není, bohužel. Tak to tady roztrhnu. Bokem. No ještě druhá ochranná folie tady je, tu dáme taky bokem. Matný displej, tam matný. Lesklý displej dotykový, vyslal Full HD 12,5 palců. Stříbrné provedení, černá klávesnice, podsvícená, což je výhoda, hlavně ve tmě. Dá se takhle obrátit, takže se dá použít jako tablet. Ještě se zbavuju nálepky z konektoru pro napájení. Je docela tenký. Tady mám USBčko, HDMIčko a USB typu C. Na druhé straně slot na SD karty a další USBčko, zapínací tlačítko a regulátor hlasitosti. Když se zavře, tak je takový úplně tenký, fajný. Kovové zpracování. Na zadní straně vlastně se nic nenachází, kromě malého nápisu Toshiba. Tady zkouším zapnout, ale zřejmě je vybitá baterie. To by bylo asi tak vše, co bych k tomu mohl říct. A ještě poslední pohled trošku z dálky. Centní zpracování, černostříbrné a jednoduchá zadní strana.